vítejte u dnešního videa, jsem tady se svojí kamarádkou a ahoj, no a aby jsem vysvětlila, jak budeme hrát, tak budeme hrát takže pardon, jestli se stane, jestli se tady budeme smát, ale prostě jsme nejlepší kamarádky a když jsme spolu, tak se strašně řeknáme a bude to o tom, že budou dvě rodiny a že se něco prostě mezi nimi stane, jo? Tak jdeme na to, že ano, johy, a neřechtáme se tady ani nebrečníme. No tak jdeme teď do domečku, kde bydlí Johy a její máma, táta. A budeme to hrát tak na půl, že třeba já budu hrát tátu, Johy mámu. No prostě tak. Takhle. Kde seš, je tam? Můžu to nejdřív představit asi, jo. Jo, takže dámy, máme postavy. No, jsou tam. Takže tady, jo. Takže tady to je František. Ten se sloní hlavou. Tady to je Tobík. Jo, tady nespí. No. Tady to jsem já, Johy. A tady jsou dvě mimča. Tady to je... Jsou to holky, jo? Jo. Ještě Tady to nemají je... jméno. Tak třeba... Anet. Nebo, no, tak Amálka. tady to je Amálka. A tady to je... Anet. Anet a Amálka. Takže Anetka a Amálka. Jo. A počkej, a tady, tenhle ten pokoj prostě, tak ten je pro hosty. Jde. To je jedno. Jdeme do 3. patra. A dole je vlastně, dole je vlastně kuchyně, pak vchod, záchod a co tam ještě je? Zahrada. Prostě zahrada. Ale myslím, že tyhle domečky znáte. Jo. Táta nám chybí. Tak tady je táta, se vrátil s Mejdem, nevíme. No, samozřejmě ještě nehrajeme, jo, děláme si srandu. Tak. No. Tady prostě je Johy, rodina. No a Pak ještě jakože bude tím... pak je ještě jedna rodina, která je moje. Jo, a moje, co hraju, jinak takhle se nemenuju, tak ta se jmenuje Lily a moje matka se jmenuje Veronika. Tak, tam je. No a bude to na několik dílů. A tady spím já. Jo. A tady spí moje matka Veronika, která byla rozvedena se svým manželem. Jo. A tady je pak kuchyně. No a my už to nebudeme vlastně okecávat a vlastně nebudeme říkat ani o čem to bude, jinak byste přišli o to video. Takže tak. Takže jdeme na to? Jo. Tak jo. Tak budeme. Pardon, Johy se tady řechtá, prostě je to celá Johy, ona se furt. Pardon. Tak už je ráno. Turumbu. Jo. Dostavit. No, jdeme do 3. patra. Co je?
Dobré ráno, miláčku. Dobré ráno, tyjo, to už je zase ráno, ježiš. Jo, naštěstí je víkend. Ježiš. No tak já půjdu víc a jdu udělat holkám a těm malým prckům snídaně. Jo, tak jo. Sluší ti to? Děkuju. Já to říkám vždycky, ale to je jedno. Tak jdeme? Já jdu asi... nic. Náš pes tady furt schrápe. Jo. Jdeme do prvního. Dělat ti ten snídaní. Tak. A co jim asi uděláme? Pizzu, Tak pizzu. No tak pizzu. Moč. Tak já připravím asi zatím talíře. Pizza. Takže takže pro ty dva, pak pro ní. Ještě nám chybí pici. Víš to? Nebo dáme jenom dětem pizzu? Jak to bude? Počkej, tak třeba... tak asi jenom dětem zatím, ale Tak. já moc asi nemám teď hlad, takže... No, když tak si pak něco dáme, třeba nevím, v Jo, a pekárně. ten sedí talíř tam nemusí být. Když tak si něco dáme v pekárně. Jo. Jde. Neboj. No tu pizzu tady vyhodíme, pardon lidi, ale prostě talíře jsou v Toka Boka prostě blbý. No to jo. Tak já to donesu Johy. Je? Co ty špagety? To je jedno. To je už jedno, ale... Tak a ty doneseš zbytek. Nebo ještě pitíčko jim ty uděláme. řekl, že to Jo. Já to donesu Johy. Jo. Ale Tak klukům pitíčko a pro naši. sakra. Počkej. Jo. A tu druhou doneseš? Moje? Já to taky... No, tu taky vezmu. Je s tím talířkem, ale... Hej, teď, šťávo. No. Tak. A pro ně tady dám dnes. Tak. Já ti to dám i na pizzu, jo? Jo. Nebo na talířek. Hop. Jo, tak už jdeme do druhého Jump. patra. Tak. Patra. Dneska po ráno, aspoň, že máme to rychlé těsto na pizzu. Tak. A si kluci Tobíku, jak to, že jsi vzhůru? No nic. No, Tobíku. To je divný. Hele, kluci. Františku, stávej, už je ráno, hele. Jo, mami? Hele, už tady máte tu pizzu a... Pizza na snídaňu. No jo. Jo, odložím hnusný kostky. Fuj, růžová. Já chci mít modrý honíček. Kdo? Já, Tobík. Jo, já jsem trošku No, teď jsme dvojčata přece. Tak tady... Dej mu to do ručky. Dej mi to, mami, do ručky. Jo, Ano, tak děkuji. Ano, do ručky. Jo. Tak. Mňam. Papinky. Mě to si šropes. Ježiš, tak... Hej, jedna, tak se taky trochu dají ode mě. Mě to spadlo. Dělej a... Ty vole. Tak to ví. Tak a ty si tady napiju. Já taky. Mami, bylo to dobrý. A to je konec. Pa.